Já vás zdravím teda v druhé polovině webináře Energy Centra České Budějovice na téma fotovoltaika. A teď se tady pokusím. Tady. Pojedeme zase. Jak už máme vyzkoušeno s PowerPointovou prezentací a v minulé půl hodině jsme skončili na začátku tématu dotačních programů. Já kouknu ještě, jestli jsou všichni účastníci vpuštěni. Zdá se, že nikdo nečeká v čekárně, to je hezký termín tady. Dobře, takže mé jméno je Bohuslav Čtveráček, mám tady u sebe kolegu pana inženýra Pepíka Šťastného a spolu procházíme teda téma fotovoltaika. Skončili jsme u dotačních programů, ty jsme ještě nezačali. To znamená, já si dovolím tady ty dotace, protože už jsme dělali webinář na zelenou úsporám, tak si myslím, že tam už máte možnost to i v archivu na našich stránkách nalézt někde na YouTube, takže to nebudu příliš rozpitvávat, jenom to stručně projedu, aby jsme si připomněli, jak to tam vypadá. To znamená, ano, máme tady po rodinné domy zelenou úsporám, kterou tedy poskytuje Ministerstvo životního prostředí a administrují Státní fond životního prostředí. S tím, že víme, že tedy maximální instalace na rodinném domě může být tedy 10 kW peak, a pro což není nutná licence energetického regulačního úřadu, jak jsme si řekli. A není možné v této variantě dodávat do té rozvodné soustavy. Nemůžou, neměly by být možné ty přetoky. Tak. A teď teda tematicky ta zelená úsporám má několik těch programů na několik jako pod programů na tu fotovoltaiku. Zásadně to dělí na dvě varianty. Jedna je s tím napojením na tu distribuční soustavu jsem to trošku zamotal, dostaneme se k tomu. Takže to první základní členění je teda instalace bez napojení na distribuční soustavu s nutností mít v té soustavě ten vyhledávač toho maximální bodu účinnosti MPPT. A s tím, že to je tedy vlastně jenom nejjednodušší varianta, kdy za pomocí stejnosměrného proudu, který je tedy přímo produktem z toho fotovoltaického panelu, tak pomocí tohoto stejnosměrného proudu ohříváme v boileru, který je vybaven tou topnou patronou na stejnosměrný proud, tak s ním ohříváme teplou vodu. To je úplně to nejjednodušší řešení. S tím, že je tam podmínka, že bychom měli pomocí té instalace pokrýt minimálně 50% potřeby elektrické energie pro přípravu teplé vody podle osazení toho domu. Pak je tam nějakým způsobem také předepsaná minimální účinnost dle typu panelu, ale ta nebude nebezpečná. Vývoj jde rychle kupředu a ty stanovené podmínky jsou, můžeme říct, měkké. Tam určitě nebude problém, že by někdo nesplnil kvůli tomu, že by to by musel opravdu použít extrémně špatný panel, který by snad někde sehnal, nevím kde, pod rukou, ale tím pádem by na něj ani neměl doklady a nebyl by schopen vyúčtovat následně tu dotaci. A pak je tam důležitý ten požadavek, že tedy ten boiler by měl mít minimálně 80 litrů na každý kilowatt peak té instalace. No, tak když to zjednoduším opravně, když teda budeme mít, já nevím, kdybychom chtěli jaksi nakrmit nějakou topnou patronu, která bude mít asi 2 kW, ne, tak se budeme bavit teda o tom, že budeme potřebovat prostě 160 litrů
Asi tak, no. Vlastně 8 panelů, že, který vlastně dokážou tohleto protlačit. Ty boilery se dělaly, ta dodávka byla, no, ty boilery dělaly dražice, nebylo to úplně nejšťastnější řešení, protože topná patrona stejnosměrná i střídavá byla ve spodní části, měli každý svůj termostat a ty první, to snad se dělalo někde na Ukrajině a to, takže se to muselo předrátovat, aby to fungovalo tak, jak to fungovat má. Neštěstí je, že vlastně pokud necháte zapnutý přes termostat tu patronu toho, tu síťovou patronu, takže skončíte na nějakých, já nevím, 50, 60, 60 stupních, který tam máte nastavený a ta fotovoltaika si nešáhne, nespustí se. Takže v tom letním období je třeba tohle ten termostat stáhnout na nulu, úplně to vypnout a nechat to ty fotovoltaice. Jenom abych to upřesnil, bavíme se o tom, že samozřejmě i když máme fotovoltaickou instalaci, tak potřebujeme v tom boileru mít ještě i tu střídavou patronu, která je kremená ze sítě, samozřejmě, protože vždycky nám nebude svítit. To je to, o čem... A v případě těch pěšků, jako bylo nový týden, tak si nežáhneme. A pak ta pozice těch patron, že je na dně nebo ze spoda v tom boileru, tak to je ten problém, že my vlastně neumožníme že ta stratifikace, to členění té teplé vody, aby jsme měli pohotovostně tu teplovodu nahoře, kam by jsme měli umístit právě tu síťovou patronu, že jo? Tak to v tomto případě, pokud budou ty patrony obě na dně toho boileru, už to řeknu takhle škaredě, tak to bude, tak to nefunguje úplně optimálně. To zařízení. Jasně. Tak a pak tam máme teda za B ty varianty, které jsou s napojením na distribuční soustavu a tady teda samozřejmě tam je asi 6 variant. Jsou to varianty, kdy si ukládáme přebytečnou vyrobenou elektrickou energii do tepelné energie, do nějaké akumulace celé teplé vody. Pak jsou tam další asi 3 varianty, kdy ukládáme do baterií. Jo. Pak je tam varianta, kdy spolupracuje ta fotovoltaická instalace s tepelným čerpadlem a ještě musíme říct také, že tepelné čerpadlo bývá většinou vybaveno vestavěným elektrokotlem, který dohání ty špičky v největší zimě. To znamená, ta instalace se nám tam trošku, ten management se nám trošku komplikuje. Jo. Tak tady máme samozřejmě těch za B napojení na distribuční soustavu, tam máme už nějaké jakoby technicky trošku komplikovanější podmínky, které musíme splnit a který ne vždycky musí jako like úplně hnedka porozumět, ale v prvním díle jsme se bavili o těch komponentách, říkali jsme si, že tam máme ten měnič, který nám dělá teda ten střídavý proud. Tady vidím tedy nějaký parametr, že musí mít ten měnič 94% účinnost. Předpokládám, že to je splnitelný. To mají většinou, já říkám, pokud jsou to měniče s transformátorem, to mají nižší, pokud jsou bez transformátorů, tak samozřejmě ta účinnost je 97-98% poměrně vysoká. Takže tohle požadavku, když se bavíme, nemusíme. To není problém. A ty MPP trackery, vlastně to je taky zase, jak říkám, to je při různých teplotách a různým světu hledání optimálního výkonu vlastně na tom panelu a to je dobrý, protože tam je to podmínkou dotace samozřejmě a tím jako získáváme maximální výrobu z toho systému, který jsme instalovali. No. Pak tam je také požadavek na minimální využití 70% prostě toho teoretického zisku. Jo? A tady trošku teda budeme techničtí, že jo? Ten teoretický zisk, ta jednoduchá hodnota, teda, kterou potřebuje ten žadatel třeba tu dotaci si nějak představit, tak tu si můžeme představit z toho vzorečku v závodce celkem jednoduše. Je to vlastně ta instalace v kilowatt píku, to znamená, máme třeba 4 kilowatt pík instalaci na střeše v panelech, znásobíme to 1000 a dostaneme teda ten teoretický zisk v kilowatt hodinách za rok. A z tohoto čísla musíme být schopni odebrat 70% zkonzumovat, aby jsme vyhověli. Pak samozřejmě je tam taky
určitým limitem je kapacita akumulátoru, která je tady teda 1,75 kWh na kilowatt peak, zase si umíme vynásobit podle té instalace, nevím, jestli k tomu něco říct odborněji. To je u těch bateriových systémů, že vlastně vkládáme tu energii pro případ další použití v těch nočních hodinách nebo další dnů. Ty bateriové systémy jsou různý, říkám většinou, jsou tam lithe nebo lithe po baterie, které ukládají. Problém v těchto baterkách je ten, že ty potřebují rovnoměrné zatížení a nedají se zvlášť přetěžovat. No, pokud by tam byly nějaké jiné baterky, třeba staré nikl-kadmiovky nebo něco takového, tak ty s tím ten problém. Ještě se dostanu k baterkám na nějakém dalším slajdu. Ještě tady čtu, to je citace vlastně z metodiky zelené úsporám, že je že zapotřeba u některých těch variant zařízení pro optimalizaci vlastní spotřeby, tak to je zase souvisí prostě s tím, jak kontrolovat ty spotřeby, jak optimálně zapojovat další spotřeby, čili prostě to rozházet, pokud budeme jednofázovou elektrárnu, tak ty spotřebiče, které jsou zásadní, já nevím, nějaký ten sporák, pračka a tak dále, boiler byly v té jedné fázi, pokud to dokonce ta fáze unese a pokud mám hlavní jistič, protože to je taky otázka platby, že za ten hlavní jistič a tady, když mám jednu fázu, když je to třífázová elektrárna, je třeba, aby jsme si co nejvíc té energie využili, aby tam byl ten asymetrický střídač, to jsme probírali. To jsme si řekli v první polovině. K variantě s tepelným čerpadlem se ještě dostaneme na extra slajdu, tak tady se spokojíme s tím, že samozřejmě zelená úsporám podporuje také variantu. Je varianta teda fotovoltaická instalace s tepelným čerpadlem. Pak je také dotační program pro podnikatele, to je takzvaný operační program podnikání inovace pro konkurenceschopnost. Tam prostě zase ten program má svou nějakou metodiku, vyžaduje nějaké doklady k tomu, tady mám tady energetický posudek, což je něco, co musí prostě zpracovat nějaký energetický specialista, protože ten operační program má zase nějaké své podmínky, několik ekonomických a technických bodů, které musíme splnit, aby jsme vyhověli a dostali ty peníze. A k tomu ten energetický posudek slouží k tomu, aby právě jaksi energetický specialista, který je certifikován ministerstvem průmyslu a obchodu, aby jaksi prokázal splnění těch parametrů. No, já tady mám, píšu tady řada předepsaných parametrů a teď tam vidíte teda, že například zase je tam ten podobný bod jako zelené úspora, 70% využití produkce minimálně, že je nutné stejně tak nějaké využití doby provozu, na to tam existuje zase metodika, vlastně, kterou se řídí ten energetický specialista, když zpracovává pro toho žadatele ten energetický posudek. Zajímavá je tady ta podmínka, že měrná investice může být maximálně 35 000 korun na kilowatt peak. Nevím, co ty si k tomu něco, Pepíku, řekneš, že si se už... Je třeba vybrat dodavatele, který tohleto umí, těch 35 na kilowatt peak, protože tím, jak do toho vstoupil ČES a PRE a E.ON, tak ty ceny se zase... Vaš slova by nás na hlubu odpojili. Tak se zásadně zvedli, ale nechá se to do těch 30 tisíc. A pak je tam další, to už další ten požadavek, ten už zní hodně ekonomicky, ale je zajímavý se o něm zmínit, a to je to vnitřní výnosové procento, IRR. Nejsem ekonom, ale tuším, možná posluchači k té ekonomice můžou mít blíž. V podstatě se bavíme o tom, že vlastně pokud by ten energetický posudek prokázal, že ta instalace pro ten podnik je velmi výnosná, jako
a není to jako velmi, 15%, jo, bavíme se o tom, že když dáme peníze do banky, tak dostaneme asi 2%, ne, bych to přehnal, 0,2%. A tady v případě, že nějakým poměrně nesložitým výpočtem energetický specialista opět dokáže z nějakého ekonomického vzorečku, že by pro ten podnik byla ta instalace vlastně velmi výnosná, teď teda to hodně řeknu laicky, například, že by byla návratnost legrace prostě za 3 roky, tak by musel konstatovat energetický specialista, že nemá žadatel, podnikatel nemá nárok, protože ať si to udá ze svýho, protože si mu to tak rychle zaplatí, že nepotřebuje na to pomoc od státu. No, to je, o tom je to vnitřní výnosové procento, to je, myslím, tím zajímavé. Pak tam samozřejmě budou ještě nějaké další technické podmínky, ale myslím, že tyhle ty základní parametry, které jsme si teď řekli, jsou v tom opiku jakoby nejdůležitější. Tak, teď tady mám, nechci říct na závěr, ale mám tady takové slajdy, které už považuji jako takovou přešínku. Vycházím z toho, první téma je fotovoltaika nebo solární technika, soutěž, druhé téma pak bude využití vlastně toho provozu fotovoltaické instalace spolu s tepelným čerpadlem, protože to jsou témata, na které se často ptají naši klienti tady v Energy Centru, často prostě říkají, mám si teda dát, a teď začneme teda tímhle tím tématem, fotovoltaika versus solární termika, že jo. Mám tedy si dát tu solární termiku, nebo si mám už dát tu fotovoltaiku, už to nějakým způsobem pokročilo, že jo. Takže klient přijde a rozhoduje se, co z toho si má dát na domeček, dotaci může dostat na obojí, Nová zelená úspora mu dá dotaci i na solární termiku, i na tu fotovoltaiku. A teď se já za sebe řeknu, že když to sleduju trošku ten trh, tak hodně zjednodušeně řeknu, ta solární termika budou dva panely na střeši, nějaký boiler a bude mě to stát 80 tisíc. Tak. A fotovoltaika už dneska ale skoro taky, že z toho může dostat vlastně 35 tisíc posudkem, že jo? Takže tak. Náklad je nějaký. Záleží po tom, jaká je spotřeba, když budete mít 11 dětí, že bude vás víc, tak samozřejmě ta termika má smysl, jinak ta fotovoltaika, tam je výhoda, že vlastně vyrábíte tu elektrickou energii, kterou si dáváte do vnitřní sítě toho domu a ta elektřina nepůjde nikdy dolů, už to půjde jenom nahoru, když se změnila cena na burze, za megawatt hodinu, tak vidíte, že samozřejmě ta cena jde jenom nahoru, je to dost drastický. Takže samozřejmě ta fotovoltaika dneska je, protože dokážu s tím nakrmit vlastně ten mraz a tu ledničku, který mi dělají poměrně velkou spotřebu za ten den, za ten rok, to může být až 3000 korun za každou tuhle tu radost, takže spíš asi ta fotovoltaika než ta termika, ale záleží na co to využívám. Když potom budu mít podlahové topení anebo stropní topení a můžu, tak anebo mám malou plochu střechy hlavně, to je omezený, protože samozřejmě v tom termickém panelu tam mám ten zisk nějakých, dejme tomu 400 až 600 W, to znamená ten jeden panel 2 metry na metr, v té termice může dávat až 1 kW, v prostoru dá vlastně třeba 8 čtverečních metrů, když to tady to mám ve dvou, takže 14 plochy potřebuju pro tu fotovoltaiku, takže a ta účinnost samozřejmě zase při těch vyšších teplotách, ta termika funguje dobře, ta fotovoltaika při těch vyšších teplotách spadává dolů, jak jsme říkali, těch 0,4% na 1 stupeň Celsia, takže může se stát, že v tom letním období, kdy bude obrovský pařák a nebude se to chladit, tak ten výkon té fotovoltaiky bude třeba jenom 60-70%. Mimochodem, teď odbočím, když vidím, jak je tenhle ten slide trošku spletitý, že tam je hodně tabulek, drobný písmenka, grafy nějaký, tak tady chci říct posluchačům, že samozřejmě platí jako obvykle, že záznam tohoto webináře bude možné si zhlédnout jaksi v archivu dodatečně, budete na stránky www.ecb.cz
www.ptc.cz a tam si budete moct ten webinář znovu shlédnout, jo? Takže pokud zrovna se ke všemu například na tomto obrázku nedostanu, abych to okomentoval, i když se o to teď pokusím, tak máte možnost se podívat pak v archivu. To znamená, tady vidíme, vlevo je nějaká tabulka, kde poměrně přehledně, taky si dovolím tady ocitovat ten zdroj, musím říct, že většina informací i grafického doprovodu je ze stránek tzdinfo, www.tzdinfo.cz. A tak vidíte, v té tabulce vidíme srovnání fotovoltaické panely v kategorii tenkovrstva, krystalické a vedle ty solární kolektory, teda ve verzi ploché selektivní. No, tak tam vidíme od zatížení střechy, což může být zajímavé, ale tady nevidím žádný velký rozdíl mezi těmi jednotnými věcmi, přes výkon, roční výnos energie, cena samozřejmě tam se omlouvám, pokud už zase se věci posunuli dál, tak může se ta cena změnit. Je tady i měrná cena, teda nějaká konkrétní cena 2 kW systému, to ta samozřejmě určitě může už být jiná situace, můžete najít prostě nabídku zajímavější. Je tady něco k té životnosti, tady bych byl opatrný, protože ono se řekne, že životnost fotovoltaických panelů je 30 let, ale ono, musíme přesně říct, že za 30 let bude ta instalace mít nějaký snížený výkon třeba na 70%. Ale to pořád může být velmi zajímavý rok. Takový rok, jako bylo letos, kdy ty teploty byly dlouhé v květnu a v dubnu, tak hlavně v tom květnu, tak ta výroba byla úžasná. To bylo za celých posledních 10 let taková výroba, protože bylo jasno, teploty byly nízké, tak ta fotovoltaika pracovala. Jasně, takže když řekneme, že i kdyby teda došlo k nějaké, jak bych to řekl, degeneraci těch diodových článků, tak asi to bude, nebude to úplně něco, co by nás mělo nějak rozptylovat. Tady ta účinnost v zimě, tam jsme naznačili ten teplotní faktor, že, kdy tedy ta fotovoltaika je na to citlivější, respektive teda vyšší teplota jí nesvědčí, a na té střeše se opravdu může udat teplíčko někde 60 i víc stupňů možná, pak už v tom letním červenci, kdy potom máte 30, takže na těch panelech může být 60 stupňů. Tak pak tady vidíte vedle ten grafik, ten obrázek, ty nevyužité zisky. Tam myslím, že to je srozumitelné, vidíte dole prostě na vodorovné ose, vidíme nějaké měsíce, tam je ten rok od ledna do prosince, že jo, vidíme tam nějaké možné pokrytí v procentech, jo, a vidíme, že tedy při nějaké instalaci můžeme v tom červnu, červenci, srpnu se dostat až někam na 70% pokrytí, ale vlastně ve chvíli, kdy tu spotřebu proti tomu nemáme, že jo, tady ta spotřeba, ta modrá, ta vodorovná modrá čára je vlastně spotřeba té energie na teplou vodu. Je tady teda trošku nepřesně braná, jakože celý rok stejná. Možná se někdo v létě víc vykoupe v moři a v rybníce, tak ušetří není úplně správný výraz, ušetří za teplé vody. Chybí nám tady, kde mám tu myšku, chybí nám tady samozřejmě, ještě by bylo zajímavé tady vidět, jaká je potřeba na to vytápění, že jo? To si představme jako nějaká maxima v lednu, s poklesem pomalu až někam k tomu květnu, kdy končí ta topná sezóna, a pak nám to zase začne od září stoupat nahoru, ale to, kdybychom si sem namalovali, že jo, tu křivku, ty potřeby na vytápění, tak zjistíme, že se nám příliš s tou výrobou ze sluníčka nepotkává, to je fakt. No. 15-20% při nízkoteplotních systémech, to znamená velkých radiátorech nebo podle ventopení. Jinak samozřejmě ta potřeba toho pokrytí vlastně na to vytápění, spíš to přechodní období podzim, z jara a tak dále. I když máte obrovskou velkou akumulaci, tak stejně tu akumulaci slovíte pak během 14 dnů, 10 dnů podle toho, jestli je do jakého otopního systému jdete, jestli je vysokoteplotní nebo nízkoteplotní. Proto se ty systémy navrhují i pro ty tepelné čerpadla nízkoteplotní.
A tyhle ty ještě tam máme vpravo, ty dva gráfky, ty jsou poměrně zajímavé, ale prozrazují nám jenom to, co bychom asi mohli tušit. To znamená, když se tam podívá, když na to kouknete, tak prostě tady vidíme křivky, které reprezentují jednotlivé typy buď těch solárně termických panelů, anebo ta žlutá křivka je teda ta fotovoltaika, která v podstatě tu účinnost má stále stejnou. Neříkáme, že ten výkon je stejný, ale ta účinnost se drží. No. A tady teda ty dva grafy vidíte tady k tomuto, tu vysvětlivku, to znamená, ten horní graf je při 25 stupních Celsia a 800 W světla na metr čtvereční energie, na metr čtvereční, což je takové jako optimální řešení i pro tu solární termiku, i pro tu fotovoltaiku, ale když pak někde tady, což je ten dolní graf, dáme zase tu ne úplně extrémní, ale skoro na opačném polu při minus 5 stupních a 100 W záření, což samozřejmě je nějaký pod mrakem, takový bychom si řekli, tak vidíme tam, že už nám tam teda ty solárně termické systémy hodně odpadly, no, tak to je taková spíš, že to hezky vypadá, ale je to logická situace, kterou asi si i laicky dokážeme si odvodit. Já tady mám ještě pár jenom jako berličky, že samozřejmě otázka těch rozvodů, že jo, tu elektriku v těch drátech rozvedeme po baráku celkem snadno, zatímco to topné médium prostě v nějakém kabelu, který budeme izolovat a podobně, už to nebude úplně legrace. Já se koukám na to, že radši budeme, už to zrychlím, ale jenom pak teda samozřejmě počty panelů si naznačili, že na stejný výkon té fotovoltaiky potřebujeme v podstatě 4x tolik víc panelů, což může být někdy náročné na tu střechu toho rodinného domku. Orientaci toho domu. No. Pak tady ten otazník, to umístění topných těles versus možnost té akumulace, to si vlastně už naťukl u toho boileru, u těch dvou patron, jedna stejnosměrná, jedna střídavá, že jo, že prostě musíme pracovat v té akumulaci s nějakou stratifikací té teploty v té vodě a pokud ji udáme nešťastně, pokud správně neumístíme tu fotovoltaiku nebo solární termiku na dno té akumulace a ten rychlej zdroj teplný čerpadlo, kotel nebo elektriku někde nahoru, tak se zbavíme možnosti využít tu energii do toho tepla. Tak to je myšleno touto poznámkou, která zní trošku jako kostrbatě. Tak a já si dovolím, mám tam ten další obrázek, který je teda další téma, které považuji za frekventované a často dotazované, a to je tedy ta fotovoltaika a spolu s tepelným čerpadlem, ta instalace. Já si projdu, co tady mám na tom slajdu, kdyby náhodou, aby jsme se dostali do úzkých s časem, tak kdyby nás náhodou ústřih zoom, takže samozřejmě otázka je, jestli to bude fungovat. Tak zní otázka, že jo. A teďkon tedy, a samozřejmě proti tomu máme dneska nabídky na trhu, kdy výrobci často už mají hotové pakety, že jo, fotovoltaická instalace s tepelným čerpadlem a už nikdy nic nezaplatíte. Teď jsem to jako přehnal trošku, ale jo, je z tohoto pohledu to teď jako se pokusíme se k tomu nějak vyjádřit. To znamená, tam vlastně opět to souvisí s tím, aby jsme na maximum byli schopni to skonzumovat. To znamená, musíme pracovat s nějakým maximálně detailním odběrovým profilem, aby jsme byli schopni si říct a naprogramovat nebo adaptovat vlastně ten chod toho tepelného čerpadla i ostatních, protože to tepelné čerpadlo tedy považujeme za spotřebič elektrické energie, že? A i ostatních jaksi spotřebičů, aby jsme zmaximalizovali to využití. No, takže když si vezmeme úplně jednoduché posouzení, jo, kdybychom si teda říkali, jaké máme to krytí a řekneme si, že v moderním rodinném domku můžeme mít prostě někde prostě se dostat z toho někam, no tak tady nám píšou, že ještě máme čas, tak to je dobrý. Takže se, když budeme počítat tu výrobu roční a budeme ji dělit v tom jednoduchém zlomku tou předpokládanou potřebou, jenom ale v tom ročním kroku, to znamená velmi přibližné hodnoty budeme mít, tak se dostaneme někam na hodnotu prostě 94%. Prostě, ale to jako nesmíme se tímto nechat unést,
protože takhle to v reálu nefunguje. Ta vysoká výroba v tom letním období, vlastně máme dlouhý čas, ono ta výroba, ta okamžitá výroba té fotovoltaiky bude v tom přechodném období, nebo kdy ta teplota bude nízká, jasná obloha, tak bude vyšší než třeba potom v tom letním období. Ale máme dlouhý čas, ono nám to začne ve 8 a končí nám to ve 8 večer. Máme třeba 12 hodin provozu té fotovoltaiky. V zimním období to budou 2-3 hodiny třeba kolem poledne, rozumíte? Takže jako tohle to nelze. Samozřejmě ta fotovoltaika nám musí fungovat, ta funguje tak, jak funguje, s tím nic neděláme, ale my musíme přizpůsobit ten provoz toho tepelního čerpadla. To znamená, pokud máme podlahové topení, tak když nám jde ta fotovoltaika, to akumulujeme do té akumulační 6 cm vrstvy nebo do nějaké akumulační nádrže a tak dále. Takže a v noci nám ta fotovoltaika nepůjde vůbec v té době, kdy nám klesá teplota, že jo, v tom večerním a chtěli bychom si zatopit, tak musíme mít tu akumulaci, nebo prostě pak už to odebíráme z té sítě. Takže tohle to je třeba opravdu zvážit a přizpůsobit ten provoz toho domu nebo toho tepelného čerpadla. Jako zásadně nelze připojit tepelný čerpadlo na ten makrotr nebo na to green, no, to neexistuje prostě. Protože přijde mrak a on vám to vypne, vypadlo by vám to. Takže to tepelní čerpadlo je připojené přímo do systému vašeho domu. Rozumíte, žádný výstup z fotovoltaiky termiky, teda z vatroutru, to si můžu dovolit u nějakých odporových těles, který mi budou něco nahřívat, něco dohřívat. Tam je to jedno, tam to cyklování... Když dostanou málo, anebo budou cyklovat. Tam to cyklování nevadí, když to tepelního čerpadla, když si zkracoval životnost toho tepelního čerpadla, to čerpadlo je poměrně drahá záležitost. A takže my se snažíme ho co nejvíc šetřit dneska. Ty moderní tepelní čerpadla si samozřejmě taktujou nebo spíš modulujou ten výkon podle toho, jak je venkovní teplota, jaká je potřeba toho náběhu. Tak buď se tam zvedne, nebo zvedne se teplota na tom termostatu baráku, abych netopil třeba na 21, 20, ale třeba na 23, 24. Já to akumuluju vlastně do té podlahy, akumuluju to do stěn, do nábytku a tak dále. A to potom jiný spotřebovám potom té energie v tom. Má to nějakou setrvačnost ta stavba? Ta stavba má setrvačnost, pokud to není polystyrený barák. Tak polystyrený zase taky dobré, jo? Vážme slova, aby jsme neuvedli posluchače. Z hlediska izolace, ale tak musí mít to jádro metody. A já tam samozřejmě mám tu poznámku reálně 21%, co zní zase jako strašidelně proti 94%, ale je třeba říct, že to číslo 21% je opravdu otestované institucema, jako je prostě ČVUT nebo UCEP a je to otestované na domech, které jsou maximálně vybaveny všema zařízeníma po optimalizaci, regulacema a přesto se dostávají na hodnotu 21%. Takže tomu věřme, tomu číslu a nedělejme si iluzi, že když zaplatíte 30 000 elektriků ročně, že poté, co si koupíte instalaci prostě fotovoltaiky, že budete platit 1000. No, to prostě bude prostě ten klient úspěšný, když se dostane někam na 20-25% pokrytí té potřeby a ještě to bude opravdu vyžadovat perfektní přístup k té instalaci prostě a využití maximálně těch sofistikovaných, chytrých součástí. No, já tady k tomu jenom si to dovolím teda doplnit zase prostě citací z materiálu prostě výzkumných týmů prostě ČVUT, kde a což je teda zajímavé, oni samozřejmě mají k dispozici několik takových instalací v několika vzorových domech, když to zjednoduším, kde tedy opravdu už několik let provádí měření a mají prostě dům vybavený maximálníma možnýma technologiema plus teda všude čidla a měření prostě těch potřebných parametrů a výsledkem té jejich simulační analýzy prostě je ten graf, který máme na tomto slajdu vpravo a ten je velmi zajímavý, protože může umožnit v podstatě laikovi nějakou z toho jednoduchého výpočtu, který jsem na začátku prostě označil, to je takový jako trošku naivní. Jo? To znamená z té celkové roční produkce vydělené,
celkovou roční potřebou, což je hodnota, kterou v podstatě získat můžeme, protože tu celkovou roční produkci nám slušná firma, která bude instalovat tu fotovoltaiku, tak když bude vycházet z nějakých výpočtů pro danou lokalitu, danou orientaci domů, tak nám nějaké číslo řekne, kterému přibližně můžeme při troše dobré vůle. Tam je to poměrně jednoduchý, jeden kilovatt vám udělá asi kolem 840 až 1100 kilovatt za hodinu ročně. Ta, jako nikam jinam se nedostanete, prostě zázraky to nedělá. A takže musíme vycházet z tohohle. Blbý je, že oni vlastně, kteří nabízejí tu kombinaci tepelný čerpadla fotovoltaika, vám vystřihnou o fotovoltaiku 4 kW píky, i když máte tepelný čerpadlo 12, 13, 14 kW. Rozumíte? Oni jenom, aby splnili ten dotační požadavek, to znamená, vy tam musíte mít výrobu 4000 kWh, tak vám tam dají 4 kW systém. Ale ten vám pokryje třeba pouze 10% z toho, z té potřeby, té energie na to vytápění. Ale to je otázka, jak říkám, jakmile mám takhle vysoký, samozřejmě u těch pasivních domů nebo nízkoenergetických domů, kdy ta ztráta je 3-4 kW, tak to bohatě stačí, tak je to v pořádku. Ale když potom ten barák má ztrátu 10-15 kWh a dají tam 4 kW systém fotovoltaiky, tak to tak pokryje potřebu té domácnosti, ne potřebu pro vytápění. Nebo potřebu pro energie toho tepelného čerpadla. Tam si mi připomněl zajímavou věc, kterou jsme možná nezdůraznili u toho dočasného programu Nová zelená úsporám. A to je totiž to, že je tam samozřejmě parametr, aby jsme spotřebovali minimálně nějaký procenta. A ve chvíli, když si uděláme velikou instalaci, že jo, tak to bude kontraproduktivní, protože my z toho většího teoretického zisku těžko splníme ten parametr spotřebovat 70%. To samozřejmě tuší ti dodavatelé a proto, aby splnili, aby žadatel uspěl a dostal ty peníze, tak mu vlastně designují menší výkon, protože tam je větší jistota, že to tou spotřebou skonzumuje. Že jo? A já jenom dokončím ještě tu myšlenku, která souvisí s tím pravým grafem. To znamená, my budeme mít výrobu, jak si řekl, teda 1 kW pík nám udělá 1 MW hodinu prostě ročně. Proti tomu my budeme mít v moderním domku, takže když budeme mít 4 kW, tak máme 4 MW hodiny výrobu. Proti tomu v moderním domku budeme mít 4 až 5 MW hodiny potřeby. No. A teď se soustředíte, prosím všichni, já se taky pokusím soustředit. Ten graf vpravo nám totiž z této jednoduché úvahy, kterou jsem odsoudil z kraje, to znamená, že vydělím 4,5 produkci vydělím 4,8 MWh potřeby, tak nám vyjde nějaká hodnota, ten bilanční poměr někde 0,9-0,85. A když se podíváte na ten graf, já zkusím si pomoct tady myší, jo, tak budeme někde, tady máme těch 0,9 a když půjdeme nahoru, tak tady vidíme tyhle ty dvě linie, ty dva takové ocásky, tak ten první je, když to je pro domácnost, která je přes den převážně mimo domov, to znamená děti do školy a vy do práce. Druhý ocásek je přes den převážně v domácnosti. My se budeme koukat na ten první ocásek, to znamená, když půjdeme od toho bilančního poměru 0,8 nahoru, tak se nám to protne někde u těch 21-22% pokrytí. Takže to vlastně potvrzuje tady tu myšlenku té reálné hodnoty pokrytí 21%. Jo, takže tady pokud budete někdy až takto do detailu se dostanete, tak tento graf pro vás může být velmi zajímavý. A já si teda dovolím tady už utéct, protože se nám blíží čas. To znamená, tady vidíte další samozřejmě detailní informace. Buď dotace, ta je dotace dešťovka, ne, to se omlouvám, dotace Nová zelená úsporám, nebo přímo na stránkách Státního fondu.